A Zlato, kteří jsou naši? Zatáhni mě za prst. Co, jsme lidi, ne? Zlato, udělej mi něco k jídlu. No, ženská za volantem. A ty nemáš vůbec důvod žárlit, ježiši. Já nechci taky nic uspěchat. Bereš doufám prášky. Tak já se ti někdy ozvu. Ty vole. Zlato, vyhudruj mi pelikána. Já mám kulohryz dneska. Tady doleva, to je zkratka. Ježíš, pojďme už. Ježíš, já vím, kde jsem. Ježíš, Zlato, musíš brát každou díru. Zlatí, vymáčkni mi toho hebáka na zádech. Přeřaď. Děkuju. Prosím tě, tam by se vešel kamion. No, promiň. Ty vole, teď tam radši nechoď. No ahoj Zlato, kdyby se mi náhodou vybil mobil, jak se nediv, jo? Ty vole, chlapi, ty vole, ahoj miláčku. Já bych tě nepodvedl nikdy. Ne, nemám holku. Není ta sukně trošku krátká, jako? Však já vím, že máme dneska výročí. Ježíš, to je snad ženská práce, ne? Zlato, kde je to pivo? Jo. Miláčku, já jsem se fakt změnil. Jdu na jedno, Zlato. Hej, já vypleskal zju. No a Lenku Kučavíko, no to jsem taky měl. Však dopiju a jdu. Umíš, vole, ty zanešky, vole. Hele, nejste vy náhodou modelky? Dáme gól! No, šéfe, já dneska do práce nepřijdu, já mám hroznou rýbu. Hračík. Sponzorem debilních keců kluků jsou krutýhadry.cz. Díky kluci!